Takže čauko, jen tady je Bobrík CZ a jsem tady společně s Bobrík SK. Ahoj. Ok, takže jak jste mohli vidět, máme nový animace, který tady tvořil Bobrík SK. Zkusený maliar Brick SK. Dal se s ním jakože hodně práce, trvalo mu to nějak 2 minuty asi, no nějak tak, 2 minuty mu to trvalo a fakt si s ním dal jakože hodně práce, tak bychom ocenili, abyste dali jakože follow. Ne follow, dejte že lajky a když si dáte lajky, tak budu Vám opíš další. mám. No to taky a pak budu další animácie. A kdo Už chce. makáme dalších pětich. Čeho? Už makáme dalších animacích. Já už dělám další animace. Já taky budu asi rozjíždět svůj projekt taky na našem kanále. Bude to, že R. Ne, to vám nemůžu říct, ale nemůžu říct, protože. Že to je tajný, že to je tajný. Jo, to je nějak můj kák. Kák, jeho kák, takže tohle to byla jakože fakt animat, jakože informačka. Vlastně ovšem, co se nám tady děje na našem kanále. Chceme vydávat nějak 50 videí denně. To je taký daily content, no, ale to, podle mě to je ještě málo videí denně, jako mohli bychom mít 100. Jako jo, můžeme. Takže pokud budeme mít čas, ale minimálně 20 videí, ne, 10 videí denně rozhodně vždycky bude. Jo. To je minimálně. Prostě, Dneska už takže. jsme vydali až s tím to už 9 videí. Dneska už Ano, s tím ano. to. Za 3 Takže. hodiny. No, plus ještě tam ty videa, to ještě taky den. Takže my už máme jako. Ne, pár videí už na našem kanále. Každopádně máme 3 subscribery. Nový sub! Řekni, kdo to byl. Nevím. Byl to takzvaný Samuel Sub. Musím jim poděkovat. Prostě vůbec nevíme, kdo to je. Vůbec nevíme, Urobím kdo to je. na animaci. On udělá animáciu. Ano. Udělá animáciu. Takže ještě něco může říct do toho, než to skončí. Kdo chce animaci, nech mi napíše na Instagram a urobí mu animaci zadarmo. Na Instagram ne, budete psát tady do komentářů, aby jsme to viděli. A prostě už to je nějaké všechno, co jsem vám chtěl říct, každopádně další informačka bude třeba za hodinu, takže čekejte. Takže co se poskytne v našem YouTubeovém jakoby daily Takže contentu. dneska ještě minimálně 10 animací na kanál. No, on to udělá hned, ty animace. Ale si fakt si dá už práci, takže to berte jakože už tohle jako na profesionální úrovni, že si. A pak, jestli se budete divit, že to máme jakože zpoždění, tak on to dělá 3 minuty, tu animaci, tak prostě chápete, proč to takže dlouho. Každopádně, to je asi všechno, že jo. A jinak s tím kozlem a mankým, ten beef, tak to se ještě neukončuje, protože kozel mu nadával, že jo. Kozeli čurák. Kozel mu prostě nadával a monkey mu hackl ještě kompa, že ten nemůže být beef. Tak musíme napsat monkeymu, ať mu to odhackne, jak si můžeme zase pokolovat tady na společném chatu a bude to. Už jsem mu napsal, už jsem mu napsal. Okej, on mu už napísal, takže to je asi tak nějak všechno. A sdílejte náš kanál a další video bude za chvilku zase. Tak jebejte tvoji mámu. Ano!